Poledne, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po utkání FC Hradec Králové z Brodovka. Brno s výsledkem 0-0. Vítám tady Sváťa Obace za hosty. Ahoj. A Bohuše Plného za domácí a tímto omlouvám trenéra Milana Frimla s indispozicí. On nemůže, on by nám tady toho moc neřekl, protože nemůže vůbec mluvit, jenom v šeptách. Jo, takže tímto ho omlouvám a zastupuje ho asistent. Tak, poprosím nejdříve hosty Sváťu, prosím vás slovo. Tak dobrý podvečer. Viděli jsme asi zápas, který byl získat té důležitosti. Byl věnovaný hodně taktice, aspoň co jsem viděl, co se týče domácích, tak jednoznačně to byl pokyn, celoplošný pressing, ten se dařil, ze začátku jsme se vůbec dostali do hry, domácí lepší, na druhou stranu, pokud jsme se z toho trochu uklepali, tak jsme měli veliké šance, které jsme neproměnili, to nás určitě bude mrzet. Důležitost toho zápasu, já jsem ho nazval klid a neklid, je to takový něco mezi, protože udělali jsme bod, ale dali jsme sem tři body, které se nám nepovedly získat. Hradec určitě domácí chtěli jednoznačně zvítězit, protože teď je těžká série. Když se přesunul do toho druhého poločasu, tak v prvním poločase tam byly pasáže, prostě nahoru dolů, by to bolelo fyzicky oba dva týmy, zároveň tím utrpěla ta kvalita v tom dohrání těch situací. Vyřešili jsme tam zase další situaci s Kulturickým a dalšíma hráčem a domácí taky přerašli té snahy. Ta přesnost chyběla, takže tempo to mělo, nasazení to mělo, ale chyběly tady góly a myslím si, že že já si budu vycházet spíš smutný, než jsme tady dvě se radovali z toho. Děkuji za úvodní zhodnocení ze strany Zbrojovky a to stále poprosím Bohuše za Hradec. Prosím. Já ještě jednou, já musím říct, že souhlasím se Sváťou. My jsme na tom hřišti působili pracovaně, chyběla nám trošku kvalita, nebo chyběla nám kvalita, prostě do nějakých možností jsme se dostali, ale Brno mělo větší šance na to, aby ten zápas zvládlo vítězně. Takže my samozřejmě jsme tři body chtěli, ale tři body nikdy nebudou za to, když se nedá gol. Na druhou stranu, mohli jsme ten zápas i prohrát, máme bod a v naší situaci to je málo. Děkuji za úvod. Prosím, vaše otázky. Tak, několik dní proti minulému zápasu, jestli byste mohl říct, jaká byla motivace? Tak ty změny byly částečně vynucený, částečně nevynucený. Prostě jsme se rozhodli pro tuto sestavu. Dostali příležitost hráči, nebo hlavně asi se do pana Milana Černýho, který poprvé dostal šanci v základní sestavě, co tady je. Rvali jsme se v rámci možností, protože samozřejmě jsme oproti zápasu v Brně měli snad na tom hřišti tři hráče. Jo, takže ono to trošku samozřejmě napruje, ale na nás je samozřejmě teď, že my jsme úplně v pohodě, protože to klima celkový není dobrý, co se týče, co ty hráči musí slyšet a upřímně říkám, že mě je líto. Na druhou stranu, jestli možná odcházím trošku od otázky, ale chtěl bych se k tomu dostat, tak nějak jsem se rozhodl, že vyměním svoji hlavu za to, že ty lidi těm klukům pomůžou. Protože je to liga a ty kluci, celkově tu, jak bych to řekl, podporu, nebo aspoň to, že za nimi někdo stojí, potřebují. Takže jestli tohle pomůže, tak já jsem připravený, nebo půjdu za vedením a řeknu tyhle slova, protože si myslím, že se tady něco musí stát. Týhle atmosféře, nebo v tomhle tom stavu, jakým to je, si myslím, že se trápíme všichni a
pokud by to mělo pomoct, a doufám, že pomůže, tak jednoznačně chci tím pomoct Hradci. A hlavně hráčům. Takže děkuji za odpovězení. Prosím, Jirka Fegl, Deník, ano, budoucí. Jak se teda představuješ, když za fanouškama zeptáš se jich, když odejdu, tak když budete fani? Ne, já mě osobně úplně jakoby deptá, že nefunguje vůbec, jakoby, že tady okolo chodíme sebe, když se nic neděje. My jsme s těma klukama na tréninku každý den, víme, jak pracujou, a ty kluci si to nezaslouží. Takže něco se stát musí. A pokud by tohle pomohlo, protože samozřejmě já nesu zodpovědnost, a co jiného už by je teda mělo tak nějak probudit k tomu, aby jim fandili, než to, když já skončím. Přijde jiná osoba, bude mít podporu. Takhle já to představu. Další dotaz? Ano. Myslíš, Bohuši, že to je jenom jako o té osobě, jako, že prostě jako ty odejdeš a ty fanoušci se vrátí do hlediště? Na mě to teda osobně třeba takový dojem jako vůbec nedělá, že spíš to je o celkový atmosféře okolo toho klubu a že jako primárně o tebe nejde. No, ale mě spíš o to, že se stát něco musí. Protože normálně to takhle neustojíme. Přitom jakoby tu, já to beru tak, že tu výchozí pozici bych tomu trenérovi dal. Prostě nejsme tam úplně, samozřejmě vím, že je těžký los, ale vím, jak je los na konci. A nechci prostě, a myslím si, že to nejde v tomhle dělat. Aby to bylo tak, že se pomalu bojíme i do města, to je špatně. Nemyslím, jako teďka to lehčí, nemyslím do hospody, ale celkově na kafe, nebo aby mě někdo varoval, ať nikam nechodím, to jako nemám zapotřebí. A znovu opakuju, že chci, aby to pomohlo tomu klubu a těm hráčům. Přijde mi, že to, že i tak, jak to říkáš, jako, takže když jsou na tebe vidět emoce, nebo znáte emoce, tak je to prostě, nebo cítíš se, já nevím, psychicky úplně jako vyčerpané, to ne? Dál nemůžeš pokračovat. To ne. To jako psychický červený nejsem, protože ta práce je dobrá s těma klukama. Fakt dobrá, jako nemůžu říct křivý slovo na ně. A oni chtějí, ale když slyším, že je Karvina na tom stadionku se Zlínem, to bylo v toho 10 minutí. Jako oni tam dotlačí do toho, tak závidím. A nejde jenom o stadionu. Bohužel ty jsi naznačil, to by se to stalo, že ti někdo vyhrožoval, nebo... A ještě druhá otázka, jako... Řekl jsi klukům tohle, to, co říkáš na... Jo, řekl jsem to kabině. No nevím, jestli to jako úplně pochopili, ale no, tak nějak jsme řekli, že jako uděláme výměnu. A stalo se ti, že by ti někdo vyhrožoval? Jsi... Jako vyloženě ne, ale by mě někdo varoval, jako někdo města varoval spíš. Tak jako to ne. Probírali jste to s kolegou? A my jsme o tom bavili celý týden. Já bych stejně mluvil, kdybychom vyhráli. A on teda se na to páří? Tak my tam sedíme spolu. Mě to nerozumím. Myslíte pana Frima? I pana Frima. Jestli by šel s vámi na tým jeden, nebo jak to máte vlastně? To jako... Jestli by šel s námi, jsme tady 29 měsíců spolu. Bavili jsme se o tom, že prostě se něco musí stát. A jako já za sebe říkám, že mi jde o ty kluky. Ještě prosím, abych to úplně přesně pochopil. Ty teda jako rezignuješ nebo nemůžeš na vedení s tím, jako že pokud oni posoudí, že to pomůže, tak co víš, jo? A pokud řeknou, jako od toho týmu zůstane, tak zůstaneš, nebo prostě se rozhodnete odejít? Já půjdu za vedením, řeknu jim, že si myslím, že v této situaci pomůže, ale že bych chtěl. Je blbý, že to říkám teď tady možná, ale že to řeším s ním, ale prostě s tímhle přijdu, že prostě mě jde o to, aby se začalo nějak komunikovat. Nebo aby jsme zkusili to dát nějak dohromady, protože tohle, když to řeknu, je rozesrání, tomu fakt nepomůže. Tak
další dotazy. Ještě, ještě kafe... asi, no, píchu. Tak, no. Kafe mluví, kdy to chceš udělat? Když tam teďka hnedka tam... Ne, tak jako v emocích, tak oni to asi uslyšejí, tu tiskovku. Pavlovi Kramařovi jsem něco už naznačil, nebo říkal v týdnu, že to tak bude. Samozřejmě jsou na to různý názory, ale měli prostě o to, aby se něco stalo. Nejde to, nejde to, nejde to prostě v tomhle dělat. Já nechci si držovat zpátky moc. A ještě tady, jestli se můžu vrátit úplně k zápasu, kterým asi na oba trenéry. Ukázalo se dneska, jako co vás nejvíc trápí, a to je prostě ta finální fáze zakončení, asi u Bohu Skrte, ve stejný v této fázi se zelen. Pěti kol zůstane? Když se podíváme na to, kolik jsme střelili brali za pět kol, tak je to tristní. Je to značně před finální a finální klid u těch šancí, protože musím říct, že v každém zápase jsme se do těch šancí dostali. A tady na tomhle musíme zapracovat, protože je to dost na pováženou, jak jsme schopni s těma šancema naložit. To samý. Ale my to máme podobný, jako ta statistika je jasná. Jo, prostě na ty góly se strašně nadřeme. A... Škoda, že nemáme o tři body víc, protože my jsme si říkali, že nás aspoň podrží ty výsledky 0-0, jako to mají některé další mužstva. Takže pro nás je to prostě málo. A ještě jednu věc teda, jinou, ty jsi nakousnul na Černýho, pak si ho vlastně nezhodnotil, můžeš říct něco o jeho výkonu a důvodu, proč si ho tam vlastně dal? Tak Milan Černý za mě je super fotbalista. Jo, to je jedna věc. Strašnou smůlu má celou kariéru, ne? Nebo podstatnou část kariéry na, ty, na to zranění a bohužel ty se jakoby mu vracejí tady. Takže on chvilku trénoval, ať už to bylo na podzim nebo i v zimě, musel mít nějaký úlevy, ale teďka samozřejmě za prvý přišel na tenhle post jako alternativa, když jsem mohl hrát Láďa Martán a za další na tréninku prostě vypadal schutí, prostě bylo tři neděle je bez problémů v podstatě, takže on prostě svoji kvalitu má. Samozřejmě to, že nehraje, to hraje málo, tak se na výkonnosti projeví, ale já nemůžu říct, že absolutně nemůžu říct, že bych zklamal. Třeba oba. Ještě nějaký dotaz? Tak děkuji a začítám, že bych vrátil na shledanou. Na shledanou.